Ahoj, jsem Paul Filip z Rise and Shine a taky tě baví tak organizovat různý akce, workshopy, konference, networkingy nebo něco takového, tak speciálně pro tebe jsme připravili workshop, jak organizovat online i offline akce. A za celých 10 let, co organizujeme akce, si dovolím říct, že jsme nazbírali obrovský množství tipů, různých triků, určitě ti ukážeme zajímavé checklisty, podle kterých zjišťujeme, aby jsme něco nezapomněli, nebo taky jak pracovat se zpětnou vazbou. Workshop povedu já a taky moje kolegyně Irča Pajerová, která má taky spoustu zkušeností, protože věřím, že spoustu tipů máš i ty, a tak jsme vytvořili speciální networking, který bude po obědě, kde můžeš pozdílet nějaké svoje tipy a potká se tam fakt zajímavá komunita různých organizátorů dalších akcí. Takže pokud chceš najít třeba nějakého parťáka na nějakou spolupráci s tvojí akcí, přidej se, podcast máš dole pod videem. Čau.